Vyndej toho, co tam měla. Ano, probereme. Pojď na. Ne. Dám ti to. No, sněžino. A rozhodla. Mám tady tak čurák. Tady ne. To byla. Když se byl včera vás Počkej. Áďo, a nahoru, pojď. Jdem. Jo, bacha, co nepraští. Naladej si hlavu. Jo, sice. No. Já to musím dát. No, počkej, no, počkej. No, teď si... Já se nezvednu. Ještě jedno pořád. Jdete někdo na chodbu? Jo. A ukopla se do mě.